Dnešní video vám přináší www.autokamery.net, distributor špičkových autokamer Nextbase. Taky denně trávíte hodiny procházením inzercí a hledáte další klenot, který by vám mohl doplnit garáž? A věděli jste, že přes 30% všech aut má za sebou vážnou nehodu a skoro 20% aut má stočený tachometr? Neriskujte svoje peníze a nechte si auto prověřit na Car Vertical. Rovnou můžete využít slevu 10% tady dole pod videem. Jenom zadejte vinko a zjistěte skutečný stav kilometru. Jestli auto nebylo bouraný, jestli to třeba není dotažený taxík ze zahraničí, anebo třeba jaká byla jeho původní výbava. Nehazardujte se svými penězi a nakupujte auta bezpečně. Car Vertical. Přemýšlíte o SUVčku, ale všechny se vám zdají stejný? Měl bych pro vás řešení. Mazda CX-5 přichází pro modelový rok 2021 s omlazením. Zvenku ho ale nehledejte, pořád je o tohle elegantní SUVčko, který chytře kombinuje sportovní tvary s jemnými čistými linkami. Ty změny se odehrály především na technice a taky přichází talenta skvělá nová edice, která oslavuje 100 let výročí značky. Tu poznáte poměrně jednoduše, především podle nádherného bílého perleťového laku, červených středu kol a plaketky s označením 100 let. Na to, abychom věděli ty hlavní změny, musíme jít ale dovnitř. No a jedna z hlavních změn uvnitř se týká především téhle limitované výroční edice. Je to tato nádherná kombinace vínový a bílý kůže. Vypadá to luxusně, vypadá to prémiově a je to neuvěřitelně elegantní. Navíc je tady spoustu takových drobných detailů, jako třeba vyražený logo Mazdy v opěrce hlavy, jsou tady ještě plaketky, které jsou na koberečcích, které jsou taky ve vínové barvě. A sedět v tom autě, v téhle výbavě, je opravdu zážitek. Co se týče kvality a zpracování materiálu, tak je naprosto vynikající. Všecko je měkčený, nenajdete tady tvrdý plast, prakticky všechny kontaktní plochy jsou potažený kůží. Takže tady máte takovej zvláštní, příjemně prémiový pocit. Co se mi líbí speciálně, tak je tady ta středová konzole, potažená kůží a polstrovaná. Což je v podstatě něco, co jsem zvyklý vidět hlavně u Lexusu. A při dlouhé jízdě je to opravdu příjemný, protože nohu máte neustále opřenou o takový příjemný polštářek. Celý ten interiér dokazuje, že Mazda postupně, polehoučku, tak nějak utíká z toho běžného mainstreamu a přešlapuje už někde jednou nohou v takový té šedý zóně mezi mainstreamem a mezi prémiovkou, jako třeba Volvo. Architektuře toho samotného interiéru Mazda přistupovala stejně jako u svých ostatních modelů, kde se zaměřila především na minimalismus, na jednoduchost a na to, aby řidič nebyl nějak rozptylovaný od toho, co má dělat, což je řízení. Veškeré ovládací prvky jsou tak na místě, kde byste čekali, jsou kvalitně vyrobeny, ty tlačítka jsou dostatečně velký, je to naprosto intuitivní. A když sem sednete, tak se po pár sekundách cítíte jako doma. Tou ale největší změnou v rámci interiéru tak je novej display infotainmentu a kompletně novej infotainment. Ten má teďka 10 a čtvrt palce a zase v rámci zjednodušení a zvýšení bezpečnosti jízdy na silnici se Mazda kompletně vzdala dotykového ovládání. Takže ten display, celý infotainment, kompletně ovládáte tady skrz otočný kolečko a la iDrive u BMW, plus tady máte zkratky do jednotlivých menu. Tenhle ten systém je geniálně funkční, absolutně jednoduchý a prakticky na jakoukoliv funkci vám stačí udělat dva kliky. Stejně tak ovládání hlasitosti je rovnou hnedka vedle, takže celý auto, stejně jako jsme si ukazovali u CX-3, u CX-30, ovládáte bez toho, abyste se museli jakkoliv změnit svoji polohu. Když jedete, tak veškerý auto zvládáte ovládat těmihle dvěmi pohyby. Nic víc nemusíte dělat. Nemusíte patlat, nemusíte se snažit trefit do nějakých dotykových ovládání. Je tohle to geniální, je to jednoduchý, mě se to strašně moc líbí a jsem rád, že Mazda ukazuje, že ten trend, kterým se vydává celý trh, nemusí být vždycky správný, protože tohle to funguje. Infotainment je potom stejný jako třeba v CX-30 nebo v nový trojce, je zase extrémně jednoduchý, úplně minimalizuje ten digitální šum. Máte v podstatě jenom bílý písmo na černém pozadí, žádný barvičky, žádný animace. Je to jednoduchý, působí to moderně, z mě osobně se to i skvěle používá. A co se mi líbí, tak Mazda vám furt nevnucuje všechny možné moderní asistenty, které tady samozřejmě jsou, ale vy je můžete vypnout a můžete je vypnout trvale. A to tady tlačítkem. Vadí vám start-stop, jednou zmáčnete, má to vypnutý na furt, dokud ho znova nezapnete. Asistent jízdy v pruzích, úplně to samý. Jedno tlačítko zmáčknete,
nezapne se vám, dokud ho nezapnete na zpátek. Přede mnou je potom relativně klasická kaplička přístrojů. Klasický analogový je otáčkoměr do 8000, ukazatel teploty vody, ukazatel paliva a uprostřed je kombinace mechanického budíku a displeje, kdy se mi zobrazují ty nejzákladnější informace. Z pohledu výbavy je tady všecko, co si v moderním autě můžete přát. Sedačky jsou vyhřívané, sedačky jsou chlazené, vyhřívaný volant, adaptivní tempomat, automatický ledkový světla, super hudební soustava od Bose. Prostě za mě super. Mně se interiér CX-5 opravdu moc líbí a i přesto, že je extrémně moderní, tak pořád působí takovým tím klasickým dojmem, že na řidiče se nesnaží řvát veškeré ty moderní věci a připadáte si jako v autě. Jdem to ještě stínout rychle dozadu. První, co musím ocenit, tak jsou dveře, které se dají otevřít do 90 stupňů, takže se sem krásně nastupuje. Navíc mají velký otvor. Pokud jde o místo, sedím teďka sám za sebou, 190 cm, 190 cm. Na nohy dostatek, spousta místa na chodidla. Nad hlavou mám ještě spoustu místa. Velikánský okno, je skvěle ven vidět. Co se mi hodně líbí, takže je tady velikánská přihrádka ve dveřích. Takže si sem můžete odkládat spoustu věcí. Sedačky jako takový jsou opravdu příjemný, jsou komfortní a upřímně jsou o kousíček lepší než ty vepředu, protože ty přední sedačky mají hodně kratoučkej sedák a jsou poměrně tvrdý. Zatímco tady je to opravdu příjemný křesílko, kam si sednete, vyrelaxujete se a je to moc příjemný. Navíc v tom obětí ty vínový a bílý barvy. Mně se to tak moc líbí. Je tady samozřejmě klasicky středová opěrka, kde máte dva držáky napití. Zadní sedačky jsou vyhřívané, nicméně kvůli tomu musíte sklopit tu opěrku. Máte tady dvě nabíječky na USBčko. Za mě tohle je to opravdu povedený. Kufr potom v základu nabídne něco přes 500 litrů, takže pro takovýhle kompaktní SUVčko v podstatě všecko, co si můžete přát. Ale Mazda CX-5 není jenom tím, jak se přistupovalo k vývoji interiéru nebo k architektuře tady uvnitř. Mazda se v posledních letech proslavila především tím, že celkově ke stavbě aut přistupuje úplně jinak a vůbec se nenechává svádět trendy, které aktuálně na trhu frčejí. V podstatě celá kategorie těchto z těch kompaktních SUVček dneska už přešla na turbomotory a atmosféru. Tam nenajdete. Jediný, kdo se jí drží, tak je Mazda. A to je i můj případ, protože já tady dneska mám nejsilnější variantu CX-5, která má 2,5-litrový atmosférický čtyřválec o výkonu necelých 200 koní a asi 250 Nm. Na papíře možná ty hodnoty nevypadají nijak extra slibně, nicméně CX-5 není ani moc těžký auto. Ono vlastně i se 4x4 a automatem váží pod 1700 kg. Takže stovku zvládne za nějakých 9 vteřin, maximálka je 200. Prostě všecko, co kdy budete v reálném světě potřebovat. To, že se Mazda drží atmosférických motorů a furt je vypipláva, samozřejmě má svůj důvod, protože protože atmosférické motory rozhodně mají nějaké svoje výhody. Hned, když si do toho sednete, tak si všimnete, jak je ten motor nádherně kultivovaný a plynulej. Víceméně ten velký čtyřválec se chová oproti moderním trubům opravdu krásně vychovaně. Žádný skokový návaly výkonu, žádný kopance, kdy na vás to turbo vyflusne všechny newtonmetry těsně nad volnoběhem. Krásně lineární zátah, který roste postupně, jak se napříč prokousáváte otáčkovým spektrem. Navíc je ten motor úžasně kultivovaný. Tady dovnitř nepronikají žádný vibrace. Když jedete normálně, tak ho vůbec neslyšíte. A je opravdu moc příjemný. Na druhou stranu, zase když ho hodíte do sportovního režimu a chcete si trošku zablbnout, tak o sobě umí dát krásně vědět takovým příjemným, nakřáplým, ostrým zvukem. A co hlavně oceníte, tak je jeho charakter, to, jak postupně ten výkon graduje. A někde kolem 4000 krásně začnete se dostávat do toho nejlepšího spektra, kde má motor nádherný zvuk, nádherný reakce a je prostě neobyčejně příjemný s ním pracovat. On obecně, jelikož je ten motor atmosférický a nebrzdí ho žádný turbo, tak má krásný reakce na plyn. Okamžitou odezvu, vy se jen dotknete a hnedka začne startovat. Co je docela příjemný, tak kvůli tomu velkému objemu se ani nemusíte bát nižších nebo středních otáček. On v podstatě příjemně zabírá už někde kolem 2,5 tisíc otáček a postupně, jak se ty otáčky zvedají, tak to příjemně graduje. Tenhle ten motor samozřejmě je to atmosféra, to ale neznamená, že to je nějaký přežitej dinosaurus. On pracuje s opravdu hodně vysokým kompresním poměrem, v případě potřeby umí vypnout dva válce a plní všechny nejdůležitější požadavky moderního evropského byrokrata. Takže
Dalo by se říct, že je i dostatečně zelený. Tenhle ten motor se pojí teda výhradně se 4x4 automatem, jestli se nepletu. To je klasický 6-stupňový hydroměnič, který no, není tak rychlej, není tak ostrý jako moderní dvojspojky, ale obecně k celkovému ražení SUVčka mně se ten hydroměnič prostě hodí. Nemáte to žádný uhouněný starty, není to žádný cukání při popojíždění, netrvá to, než přeřadí z jedničky na zpátečku. Změna rychlosti při běžným ježdění je prakticky nepostřehnutelná a obecně si tahle dvojka rozumí. Pro modelový rok 2021 byl navíc upravený software pro pedál plynu a právě ještě jinak sladěná převodovka s motorem, protože u starších verzí to nebylo úplně 100%. Teďka v roce 2021 tyhle ty dva dělají opravdu perfektní pár. Snad jediný, co mě úplně neodzbrojilo, tak je spotřeba v kombinaci s relativně malou nádrží, protože jezdím tak nějak, jak jsem zvyklý a pořád se pohybuju někde na hranici 9 litrů, což samozřejmě moderní turbomotory jsou schopny jezdit o nějaký 2-3 litry níž s tímhle s tím výkonem. Na druhou stranu z dlouhodobého hlediska by se vám to mělo vrátit v tom, že atmosférický motor má výrazně méně součástek, teoreticky to teda znamená, že se tam má výrazně méně věcí šanci podělat. Takže ta servisní náročnost do budoucna by měla být nižší, což by zase vykompenzovalo tu vyšší spotřebu. Nicméně musíte počítat s tím, že na plnou nádrž budete každých přibližně 450 km stát u čerpačky, což mě na auto tohle z toho ražení přijde relativně málo. Pro rok 2021 se taky přepracovalo trošku zavěšení, odlučení a Mazda je teďka o něco komfortnější, o něco tiší. A na dlouhý ježdění je to opravdu neobyčejně příjemný auto, protože já teďka jedu 90 po okresce a dovnitř neproniká hluk od kol, od podvozku, neproniká sem žádný hluk od větru a to samý je i na dálnici, kde začnete vnímat nějaký výraznější hluk od obtékajícího vzduchu. Až někde třeba kolem 160, takže při běžném cestování je tohle auto neobyčejně klidný. Novinka pro rok 2021 číslo 454, tak se 4x4 v CX5 taky naučila vektorovat točivý moment. Což znamená, že by ty kola měly líp zvládat pracovat s výkonem tak, aby auto bylo jistější, stabilnější a obecně, aby se s ním jezdilo líp. Což už podle mě pro inženýry byla poměrně velká výzva, protože CX5 je proslula právě svýma skvělejma jízdníma vlastnostma. A na poměry kompaktních SUVček, jestli se tam tohle auto ještě dá počítat, a vždycky nad svojí konkurencí vyčnívala jistotou a stabilitou v zatáčkách. A to se pro rok 2021 samozřejmě nezměnilo. Hodně novinářů o tomhle tom autě mluví, jakože je to takovýto sportovní SUVčko, že má své sportovní geny. Já bych tohle osobně určitě netvrdil, protože od sportovních, když řeknu o něčem, že je sportovní, tak o to čekám něco úplně jiného, než to, co předvádí CX-5. Nicméně zároveň dodávám, že to, aby bylo auto sportovní, není podmínka toho, aby se ho řidič dokázal užít. To, aby se ho řidič dokázal užít, má mnohem, mnohem víc podmínek. Nicméně primárně CX-5, minimálně v té verzi 2021, hraje především na komfort, je klidná, je měkoučká, dobře zvládá nerovnosti, rozumí si s našima cestama a na rozdíl třeba od CX-30 nebo CX-3, tady není taková ta povědomá tuhost, za to auto tak příjemně plave nad silnicí, ale pořád je tady takový ten mazďácký pocit, kdy víte, že máte to auto pod kontrolou, kdy se vám pořád snaží dát vědět, co se pod váma děje, jak ta silnice vypadá, v jakém je stavu a jak ty kola dýchají v podvozku, tak vy pořád nějak víte, co tam je. A Mazda CX-5 se naše podařil najít takovej perfektní kompromis mezi tím, kde je auto vyklidněný a zároveň dokáže být pro řidiče zajímavý, protože tyhle ty dvě věci se většinou moc nepotkávají. Když jsou auta klidný, tak bývají takový tupoučký, v pohodě, gumový, nijak vás neobtěžují a prostě vás chtějí dostat jenom z A do B. Naopak, když jsou auta zajímavý pro řidiče, tak většinou mizí taková ta pohodová část a jsou furt jaksi napružený, abyste věděli, co se děje. Jenže CX-5 tyhle ty dvě věci dokázala naprosto perfektně spojit. A když chci, tak z ní můžu jet úplně v klidu. Pojedu z ní jako s totálním beránkem. A ani nebudu vědět, že pode mnou to auto je. Na druhou stranu, když to na mě přijde a trošku mi foukne pod tašky, začne se přede mnou cesta kroutit, tak na to auto můžu začít tlačit. A ono mě v tom nenechá. Ono mě nebude chtít odříznout od té silnice. Najednou
si se mnou začne hrát, začne ho to bavit, začne se mnou komunikovat, víc bude dávat vědět, co se děje po tou silnici a opravdu perfektně pracuje v podvozku. I na hodně rozbitý silnici, i při rychlé jízdě, pořád velice dobře zvládá držet kontakt všech kol s vozovkou, nijak výrazně se nenaklání, zároveň ale dokáže filtrovat i nerovnosti. Opravdu to, jakým způsobem se povede nastavit podvozek v CX5, je doslova kouzelný, protože on zvládá absolutně všecko. Řízení, mazďácký, úplně klasicky, jako máte ve všech jiných Mazdách. Jestli se vám líbí, bude se vám líbit tady. Jestli se vám nelíbí, nebude se vám líbit tady. Je tak akorát tuhý, tak akorát rychlý a vlastně dobrý. Nedostávají se ke mně žádné informace u předních kol, což bych u SUVčka v žádném případě nečekal, ale je velice přesný, mám pocit kontroly nad tím autem a pořád cítím, že já, jako řidič, jsem tady to hlavní a že auto je tady pro mě, že tady nejsem jenom jako takovej pasažér, ale že to auto je připravený mě poslouchat a sloužit mi. Mazda CX-5 je opravdu po čertech povedený auto. Je krásná, což je samozřejmě individuální. Interiér je skvěle vyrobený, v téhle kombinaci barevný. Je nádherný. To auto fantasticky jezdí. V téhle kategorii opravdu pořád jde o absolutní benchmark, ke kterým by se všechny ostatní auta měly snažit přiblížit. Je tichá, je komfortní, zároveň vás dokáže vtáhnout do děje. Tohle auto dělá prostě všecko, co byste si od takového SUVčka dokázali přát. Zároveň ale nechci tvrdit, že byste všechny měli rozbít prasátko a letět do nejbližšího dealerství Mazdy a hnedka si CX-5 koupit. Protože tím svým specifickým přístupem trochu vyžaduje i specifického zákazníka, protože tradiční zákazník od SUVčka čeká spíš takovýto klasický tupoučký auto, který je pohodový na denní použití, který má silný střed a moc ho nebude otravovat. Zatímco Mazda CX-5 možná po něm bude chtít na tenhle ten styl vyžadovat moc práce, on ten motor atmosférický přece jenom vyžaduje malinko jiný přístup a nemusí to sedět každému. Pokud vás ale zaujaly ty výhody, které v SUVčku rozhodně jsou, jako vyšší posas, vyšší světlá výška, takže se můžete pojat i někam mimo cesty, taková robustnost a pocit bezpečí. Zároveň ale scháníte auto, který budete chtít řídit, na který se budete těšit, když v ruce budete těžkat klíčky, už si budete představovat, kolik zatáček vás asi tak čeká, tak Mazda CX-5 tohle dokázala spojit tak, jako žádný jiný auto v téhle kategorii. A pokud je tohle přesně to, co hledáte, tak Mazda CX-5 s atmosférickým 2,5-litrovým motorem je auto, který budete mít zatraceně rádi. A je to jedno z mála SUVček na trhu, ke kterému si skutečně můžete udělat vztah a budete ho mít rádi. A budete ho mít rádi dlouho, protože věřte tomu nebo ne, žádný další auto, jako je Mazda CX-5, už nevznikne. Tohle je opravdu poslední zástupce starý školy, který zároveň do toho old schoolu dokázal přinést všechny vymoženosti moderního světa bez toho, aby to nějakým způsobem zasáhlo jeho duši. Ale další takovýhle auto už nebude. Jestli až přijde nástupce Mazdy CX-5, s největší pravděpodobností bude nějakým způsobem elektrifikovaný, možná bude plně elektrický, rozhodně už ale nepůjde o velký atmosférický motor. Já osobně jsem sám zvědavej, kam to Mazda posune, protože tu laťku sama sobě nastavila hrozně vysoko. A osobně CX-5 je prostě vynikající. Pokud si ji budete chtít koupit, tak ceny začínají někde pod 700 tisícema. Když by se vám zalíbil ten 2,5 litr, tak si připravte minimálně 900 a ve chvíli, kdy budete chtít tuhle tu nádhernou, vyšperkovanou výroční edici, tak si od vás Mazda vezme lehoučce přes milion. Je to hodně, je to málo, já nevím, upřímně, ale musím říct, že když v tom autě sedím, tak vím, kam ty peníze šly a nemám pocit, že by mě někdo oškubal. Tak jo lidi, tohle by bylo všecko k nový Mazdě CX-5. Děkuji, že jste se na video podívali. Dejte mi dolů do komentářů vědět, jak se vám CX-5 líbí. Jestli je v téhle kategorii nějaký auto, kterému byste dali spíš přednost. A proč? Jsem zvědavý na vaše názory. Bude mě tohle dneska bude všecko. Budu rád, když dáte odběr, když tady necháte nějaký komentář a kliknete na like, aby YouTubeový algoritmus tohle video vystřelil až na měsíc. A my se uvidíme zase příště u nějakého dalšího auta. Tak zdar.